Já totiž svému učni musím předat tyto hřebíky, aby nainstaloval právě ten zvon. Ale není to tak jednoduché, protože duchové vás můžou chytit. Vy totiž se můžete pohybovat jenom tehdy, když zvoní zvoneček. Když zvoní zvoneček, tak můžete utíkat právě s hřebíkem, abyste tam toho donesli. A jakmile zvoneček nezvoní, tak musíte skamenět, vůbec se nehýbat, protože v tu chvíli se hýbají duchové a můžu vás chytit. 9. ledna v podvečer uspořádali vodní skauti z Brandýsa nad Labem již 11. ročník oblíbené akce s názvem Po stopách polabských strašidel. Děti ve skupinkách vyrážely v pravidelných intervalech od Brandýského muzea na okružní trasu po městě. Během cesty na ně čekala řada stanovišť s nejrůznějšími strašidly. Na každém stanovišti plnili děti úkoly. Tamhle máme nějaký dřevo, ale to není nařezaný. A tamhle máme nějaký polínka, ale to je hrozně daleko, tam já ani můj starý Lucifer už nedojdeme. Takže vy budete mít za úkol sebrat všechny polínka z jedné strany, úplně všechny, ale jenom z jedné strany. Za odměnu pak v cíli dostávali sladké i věcné odměny. Retra Brandýs, která akci pořádala, neměla opět o dětské zájemce nouzy. Večerní dobrodružství nalákalo bezmála stovku dětí a na mnohé se pro velký zájem ani nedostalo.